Hledáte investici, která dává smysl a šetří váš čas i peníze? Tady na Pardubicku, kde se otevřená krajina potkává se zalesněnými kopci Železných hor, je pro vás připraven projekt, u kterého můžete rovnou zamířit do finále. Představte si pozemek o rozloze přes 2300 metrů čtverečních v samotném historickém centru Heřmanova Městce. Tato lokalita v klidném vnitrobloku, kousek od unikátní synagogy, nabízí budoucím obyvatelům naprosté soukromí a bezpečí. Celé území je již vyklizené, srovnané a připravené na první kopnutí do země. Jako developer zde získáte obrovský náskok. K dispozici je kompletní architektonická studie na 13 řadových domů, hotový geometrický plán pro rozdělení na jednotlivé parcely i projektová dokumentace pro dopravní napojení a inženýrské sítě. Voda, kanalizace i elektřina s dostatečnou kapacitou jsou už vytaženy na hranici pozemku, takže při stavbě nemusíte zasahovat do nových silnic ani chodníků. Územní plán je k záměrům velkorysý a dovoluje zastavět až 60% plochy. Studie počítá s praktickou dispozicí 4+KK, kde obývací pokoje i zahrady směřují na prosluněný jih. Poptávka po bydlení v této lokalitě je dlouhodobě velmi silná i díky skvělé dostupnosti. Do Chrudimi je to 10 minut, do Pardubic se dostanete už za čtvrt hodiny a v Hradci Králové jste za půl hodiny. Škola, školka i vyhlášený zámecký park jsou přitom v docházkové vzdálenosti. V projektu Čechovy zahrádky jsme za vás odpracovali roky příprav, aby vaše stavba mohla začít bez zbytečných průtahů. Rád s vámi projdu celé území osobně a následně vám představím veškeré technické detaily. Ozvěte se mi a domluvíme si společný termín. Těšíme se na vás. Vojta Reality.